To video je jedno ze 7 videí k výročí 350 let od úmrtí učitele národů Jana Amose Komenského. Co myslíte, jakým jazykem by lidi začali mluvit, kdyby na ně nikdo nikdy už od narození žádným jazykem nepromluvil? Latinsky? Aj. Hebrejsky? Čínsky? No a přesně tuhle otázku se kdysi kladl císař Frankenstein. No vlastně císař Fridrich II. Přezdívaný Frankenstein. Vzal miminka bez rodičů a zkoušel je vychovat bez komunikace. Dostávali jídlo, teplo, hygienu, vodu, ale nikdo na ně nikdy nijak nepromluvil. No jo, jenže výsledkem nebylo, že by ty děcka začaly mluvit nějakým prastarým jazykem. Výsledkem bylo to, že všechny ty děti do jednoho postupem času schřadly a zemřely. Ne na nedostatek pití, ne na nedostatek jídla, ne na nedostatek hygieny, ale na nedostatek lásky. Samota je vlastně nemoc. Je to třeba pro lidské tělo nebezpečnější než kouření cigaret. No a právě proto jsou dobré vztahy to největší bohatství, které v životě můžeme nazbírat. Jenže každému není dáno se dobře narodit. Teda, já teda koukám, ty máš tak fajn rodinu. Ty musíš mít rád, viď? No, to máš pravdu, no. To teda musím. Ano, v životě člověka jsou dvě věci, které nemůžete změnit. Za první, rodina, do které se narodíte. A za druhý, že se online hry prostě nedají pauznout. Koukejte, rodinu si nikdo nevybírá. Přesto ji většina lidí považuje za nejdůležitější věc v životě. Jenže u nás v České republice má asi polovina dětí zkušenost s tím, že se jejich rodiče rozvedli. A ta druhá polovina, jejich rodiče jsou zatím spolu. Tak většinou nemůže říct, že by ta rodinná situace byla nějaká ideální. Přemnohé rodiny nejsou víc než chlívky prasečí a stáje dobytčí. No a pokud je to tvůj případ, že tví rodiče nejsou spolu, tak ti chci říct dvě důležité věci. Za prvý, není to tvá vina. I když si to většina lidí myslí, že to je jejich vina, že se jejich rodiče rozvedli. Ne, není vina. Oni si něco slíbili, oni to nezvládli a je to jejich věc. No a za druhý, máš docela dobrou možnost se vlastně poučit z nezdaru tvých rodičů a ve svém životě to udělat tak, aby to tak nedopadlo. No a pokud je to tvůj případ, že tví rodiče jsou spolu a v kuse po sobě neřvou, tak je dneska fakt poplácej po zádech, protože jsou borci. Zvládli něco, co je v podstatě zázrak, něco, co není standard. Zvládli, že to spolu nějak zkouleli a mají se rádi. Tatínku, dobrá práce. Co děláš? Všichni víme, že ten klíč k dobrým vztahům, který jsou největším pokladem našeho života, je láska. Ne, tato láska, prosím vás, to je zamilovanost, to je úplně něco jiného. Zamilovanost trvá 3 měsíce až 3 roky a vztah na ní může klidně začít, ale nemůže na ní stát. Já mluvím o lásce, která nehledá svůj prospěch. Nepočítá křivdy. Nemá radost ze špatnosti. Nechlubí se. Není domýšlivá. Taková láska vytrvá, i když ostatní věci pominou. Jak by vypadaly naše vztahy, kdybychom je stavili na takovéto lásce? No třeba takhle. 3 návrhy. Za první, šli bychom do vztahu pomalu. Pokud je to ten pravý, ta pravá, tak to dopadne. Není potřeba spěchat. Za druhý, nebyli bychom překvapeni těžkostmi vztahu. To, co je v životě důležitý, bývá většinou těžký. Vztahy jsou těžký. Za třetí,
Mysleli bychom na druhého, minimálně tak, jak se staráme, pečujeme, milujeme sami sebe. Vše na tomto světě se dá napravit jen láskou. Jinak to není možné. A mějte se krásně.